je tady Lucky 806. Vážný, již vás vítám, již vás všechny vítám, již u toho, již u speciálního videa Lucky 806, již úplně speciálního videa, již úplně vydaného, již speciálního videa Lucky 806. Jo, vážný, a to je právě první výročí, již Lucky 806, vážný. No, vážný, už mě požíváte rok, vážný, již před rokem si vydal, již úplně první video, již na YouTube kanál na Lucky 806. Vážný, ano, jasně. No, to je teda váží, to je teda, no, že váží, je to, že váží, jsem, no, váží, že je vytráží, že mi to ale dělá, že jsi na YouTube přes díky za 6, víte, a že jsi na YouTube přes díky za 6 váží, jako na YouTube kanál, víte, že jsem již na YouTube kanál jako za 6 vydá více jak 450 videí, a víte, a že mám u tohoto YouTube kanálu, a že mám 25 odběratelů, již včera jsem se díval na všechna videa, na všechny komentáře, jak to byly, váží, mám na ta videa, nebo kdo mi dal, like k nějakému videu jako za 6. A já víte, až jsem a já víte, až co já, já co já vyvážím jí. Tak víte, až již u vydaného videa, což je epizoda, že se u kavička koní, již epizoda koní hledá babičku, tak je tam až 10 palců nahou a jeden palec dolů. To vám to je teda něco vážím, no moc krát děkuji vážím jí. No, je dobře, že jsem vás jasně, že založil tento YouTube, že jsem založil již toto logo, jestli to je jeden, to je logo k jednu YouTube kanálu, váží mi, kde já vydávám veškeré ty seriály, obzvlášť pro děti, již, které se již vysílají již z zahraničí, které se však vysílají již na ČTDčku, váží jasně. A ještě, nebo já nevyváží ještě na nějakých jiných kanálech, ale prostě váží jsem, když tam vydávám veškeré ty seriály za zahraničí. A víte, že je tam více, že takových ty seriály za zahraničí je tam více jak 5, váží mi. A víte, váží, no dobře, váží. No a taky víte, váží, taky moc děkuji, váží, že, no taky víte, váží, taky bych vám chtěl pomoct za to, jak mi někdo dosy dal, jak mi váží 5 lidí, nebo já nevím kdo, jak mi dal, jak váží štěpy, jak tam váží jenom video, tak zažet je až 5 palců nahou a žádný palec dolů a to je první video, to je váží a takovou něco takovou váží jsem již viděl, již úplně vydané epizody, že se u kavička koní, jasně, u epizody ospalý ptáček, váží mi, no dobře, váží, takže, teď si řekneme veškeré, jak to bylo váží, jestli jsi na začátku, vítáš, jasně, s tady touto přes díku jako za 6, takže váží, první video, jasně, jasně to bylo seznamovací video, váží, jasně, jasně, jsem se plní video, jasně, že se známe a jsem taky představil, jasně, váží mi. Jasně, pak druhé video, jasně, jsem řekl, jak to je poběhu tohoto YouTube kanálu, jasně, váží mi. A pak jsem vážný, jasně, pak po tomto videu jsem začal natáčet veškeré počítačové hry, jasně, když jsem natočil, jasně, Mohun 1, 2, 3, Vintershina X, nebo 4.5, 1999 až 2000, tři, jasně. Potom se vydá taky střížící z Lipice Mohun, to samý, akorát rok 2000, akorát 2004 a akorát střížící z Lipice Nedokát celku 2004 až 2006, váží jasně. Pak se vydá vlastně video Mohun Pinball, ale v tom videu jsem měl, no víte, že začkal, že jsem říkal, jaké bude další video. Jenomže Mohun Pinball váží jsem vám řekl, že bych vám neměl říkal, jako by další video, že to jako po vás překvapení, váží mi. A však vážný, již po videu Mohun Pinball vážný, již je tam první epizod, že se ho učíme se s kavičkou Klákou. A postupně, a taky se váží jasně na tento YouTube kanál, jsem se pokoušel vážně, již vydal nějaký tezi za zadáce, již pokusím se, již pokoušel vydal veškeré tezi za zadáčí. Vážný. Na YouTube kanál, povíte, no, dívíte, až na YouTube kanál Lucky 806 jsem vydává veškeré tezi za zadáčí. První takový seriál ze zahraničí, který se vítá, že vydával od Desova až do prosince 2018, to byl seriál Učíme se s kavičkou Klákou. V březnu 2019 jsem vydal tady seriál ze zahraničí ZU. Jasně, až jsem již tam vydal tady seriál ze zahraničí ZU, váží asi v březnu 2019. V dubnu 2019 jsem vydal taky tady seriál ze zahraničí, jako všechny epizody, jako všechny veškeré epizody. A to je seriál, a to byl seriál Tega a Toga. V květnu 2019, váží mě napadlo vydat ve všechny epizody, že seriál Kovička koní. V červnu 2019, váží jasně. Jasně. Pak v červnu 2019 vážný jsem vydal všechny epizody, všechny veškeré epizody ze seriálu Bali, v červenci 2019 veškeré epizody ze seriálu
v červenci 2019 jsem vydal veškeré pesničky, že se já přišel jako Molly, a nakonec v srpnu 2019 jsem vydal všechny veškeré pesničky, že se já rozkála papuchalku. Pak s Vítra, že ještě tehda na konci, ještě tehda v roce 2018, ještě po videu, poprosteně pezat, že se učím se kladečko kalko, tam by měla být plně pezat, že se kocovat, že se přátelé, jasně, no, že to, nebo, to tam nepotop neprošlo, protože Vítra, že to se ještě taky ke všem netušil, že ta videa mohou být kladně na autorský právě a to na takové video už bylo a proto bylo nějakým zemním zapakováno a zjistil, že to bylo zapakováno špořeckou pobylku. Již vytáží, to tam prostě není žádná epizoda, taky to nežíš pošle žádnou epizodou. Nakonec jsem všechny veškeré epizody jsou YouTube musel smazat, prostě tam žádná epizoda, že se okocoval, že se přátelé není šený, že prostě není vážný. No dobře. A si já skáka po kuchalku se mě taky je již problém, protože to tam se tam našla vůbec dát epizoda, prostě se tam se nahrála, ale byla zase vycháňáme po autorským právě. To byla epizoda prostý Kaspíjek. Nakonec se takovou víte, až prostě ta epizoda nešla na YouTube, prostě nešla. Prostě je váží a to ještě pozor, protože na zavolkovič po celý svět, po celém světě vážný. A nakonec se takovou epizodu už si vítáží, už se nenahrát, musíme vítáží, ano, jasně, nahrát na ulož to. No v uložu taky ta epizoda je vážný, jasně, můžete se klidně na ní podívat, nebo jí si ji dokonce stáhnout do vašich zařízení, nebo do vašich počítačů, nebo do vašich zařízení, nebo je to jedno váží. A taky váží, jasně, počkat, já už nevím, co mám říct, no dobře váží, prostě váží, jasně, prostě vítáží, jasně. No prostě váží, jasně, nám prostě takhle váží, no prostě takhle máme ještě tento YouTube kanál Kosař, prostě mám než, jako vítáží, prostě mám YouTube kanál Kosař, jasně, jenom proto, abych vydával váží, jasně, všechny počítače hry, o ní vysvětloval, pak ještě, a pak ještě váží, jasně, vydával veškeré ty zahraničí na YouTube, jasně, právě na YouTube kanál na Kosař, jasně, váží, ano, jasně, a tak už je to rok váží, a to už je taky rok zpátky váží, váží, když jsem se již s váma, jasně, váží, se, a taky vítáží, jasně. Váží, protože vítáží, že jestli dneska se toto vydané speciální video, tak je to přesně spíše rok, když jsem se já vážím, když se s váma seznámil a taky jsem se vážil, jestli již vám a taky jsem se vám vážil, jestli již představil. No vážný a taky další překvapení a to by vás taky mohlo vážnější vítážnější, to by vážně asi by se vám taky mohlo moc líbit. Jasně, to je narození dot, již Polak je 8.6 vážný. No, jen se podívejte, váží, jak tam hláže si žoží plamínek u toho narozeného dotu a jak vytáží, pak váží se konec ta svíčka, váží si sfoukne. A pak váží se tam napíše nějaké přání vážný. Jinak vážení, jak zatím vidíte ten narozený dot, no váží, ale pak vytáží, uvidíte nějaké přání, musíš totiž něco taky, no prostě vážíte, taky jasně, pobavíte, jako jasně váží, že ano. Jo, taky dobře vážný. Jo, a jinak vážný, taky váží, nebojte se, taky se však ještě v tomto videu vlastně váží, že se ještě uslyšíme, no dobře vážný. Tak si užijte ten narozeninový dot a ještě veškeré narozeninové přání váží, jestli ještě nebo vítáží, užijte si vytáží, hlavně vítáží, já nevím, co vám ještě dodat, no nic váží, hlavně si užijte ten narozeninový dot. Vítáží, přijde dobou zábavu, aby se si užili váže si již jasně již narození do již Polakyho 86.
Vážení, doufám, že jste si toto speciální video, doufám, že jste si toto, již toto speciální video užili. Jo, a taky ke všemu vážím, již to po tomto videu váží jasně, protože má více jak 20 odběratelů, již vydám váží jasně, již hned dvě další, je jedno, jestli to je film, nebo speciálně pořád, již jasně, za každý 10 odběratelů váží, vydám jedno video, váží jasně, již se tady s jálem, nebo asi již se speciální epizodou, nebo to může být taky váží film, již který váží, je jasně, již souvisící již s nějakým tady s jálem, váží mi, ano, jasně. No, každopádně vážení, jaký to budou filmy, nebo speciální pořád, jaké to, jakému to bude seriálu, to vážím vám nesmím pojištět, to vám vážím neřeknu. Ale já něco takové vážím, již první takové video vážím, že si vydám v sobotu a druhé váží video, a druhé video vážím, vydám již v neděli. No, váží, takže se jasně na něco takové, když máte co, máte co těšit. No, vážím, jinak, vážím, jak já se si již s váma loučím, vážím, jasně. A víte, váží, jak se již s váma loučím a váží jasně. No dobře, váží, já nějak váží, já se již s váma loučím, váží mi. A pak váží jasně, jak vážím. Užijte si, víte, že se již ty speciální pozitě, těch, kteří mám filmy, které váží jasně, již vydám. Váží mi. A pak pondělí, v úterý vážím, nebo buď pondělí, což bude váž, což víte, že pondělí je 7. října, nebo úterý 8. října, váží jasně, budu opět již na to, když na hej, už další video, když na to zařešíš, který víte, až bude se mnou. No, váží mi, takže se víte, no, váží, jak se s váma opravdu loučím, váží mi, a na sklánou.